paleontologické nálezy, že něco už nezvládají tady někteří ti savci. Ten savec, pokud tohle je třeba savcovitý ještě, no tak pokud měl, žil ve vejci, no tak jako toho mnoho nebude, co si procvičoval jako mimino, aby mu to znova narostlo. Jo? Tak, že u některých ještěrů vůbec jim doroste ocas nebo se spraví část páteře, no to je hezký, ale to už je redukovaný silně. Jo? To je to potom sekat ocasy pod kanum a čekat, že jim to doroste nebo že jim to se zkrátí, no je to mrzačení zvířat, jako, protože je to už dáno tím procvičováním a omezením toho, co se děje v tom vejci. Kdežto u toho oboživelníka, který není v tom vejci, jako je to diadakte, tak kdo ví, jak to tam fungovalo. Ono taky se řekne oboživelník a hned si představíme, že všichni oboživelníci, všechny žabičky nemají ty půlečky ve vodě. Jo. Ani ne všichni ocasatí oboživelníci. Takže ono to je taky takové, jako jo, jich strašně moc. Ty zvířata tady, ty oboživelníci dominovali 50 milionů let, jako jo, tak. A to už tam byly savcovití plazy, jo? Nebo savcoidi, hezky řečeno, hledím nebo co jde, a byli tam i normální ještěři a ti oboživelníci se bez problému jako prosadili. Samozřejmě dneska někdo řekne, a tohle je si, já si myslím, že to byly už plazy. Jako, no. No, ta systematika je o tom, že se dívají na ty počet znaků a podobně. Mně jde o to, že v té konstrukční bioanalýze se na to podíváme a zjistíme. To je hypertrofovaný, to je zredukovaný, to je hypertrofovaný. A spíš se podíváme na tu konstrukci, na ty důvody, protože i velmi příbuzný zvířátka, který jsou si velice příbuzný a mají tu možnost hypertroficky proměňovat ty orgány, protože to mají rozcvičený, tak jenom něco málo se tenhle vrhne na jiný styl živobytí, tenhle jiný hledá živobytí jinde a vypadají každý úplně jinak. Jako mořská jehla, mořský koníček vypadají hodně každý jinak a nikdo nevypadá jako ryba, ale přitom jsou si strašně příbuzní a přitom jsou oba dva pořád ryby, protože ryby jsou takto proměnné. Ale o tom zase třeba někdy jindy. No, tak evoluce něco zvládá, něco nezvládá, něco procvičuje, co procvičuje, to funguje, co neprocvičuje, nefunguje. A my se podíváme potom, když se něco neprocvičuje, takže to nefunguje a ještě se podíváme na to, že ty mutace, které se učíme jako ten základ, ve skutečnosti v té evoluci těch živočichů v těch velkých tkáních, tak se jich asi nedočkáme v reálu. Že to možná funguje na těch malých věcí a malých organismů a patogenů a parazitů a nevím, kde všude u toho mikro a našich věcí pod mikroskopem, kdy si dáme, ale jak to zvětšujeme, tak to funguje a to se na to v tom podíváme, že to funguje, že tam samozřejmě je vždycky nějaký genetický základ, to je v pořádku, ale on má své reálné místo. Nesmíme blbnout a přehánět. Jak přeženeme, tak je to genocentrismus. Nekritický genocentrismus. Ale o tom až příště. Teď si jenom pamatovat ono dnešní kompenzační procvičování. Zdravím a krásný zbytek dne.